Krásný den, milí diváci. Mám velkou radost přivítat ve studiu našeho oblíbeného astrologa Richarda Stříbrného. Ahoj, Ríšo. Ahoj, Alžběto. Jsem rád, že jsem zase mezi vámi. Ty nám neseš nesmírně zajímavou zprávu, a sice zprávu o tom, jak se budeme mít v příštím roce. Trochu jsem to přehnala, ale jasně, minimálně předpověď na příští rok. Určitě popovídám o roku 2021. No a na první zase nástřel řeknu to, co vždycky. Co si zasloužíme, to máme a mít budeme. Nic jiného, nic nespravedlivého se nám, bytostem zvaným lidi na planetě zvané Zeměkoule, neděje. Ale co jsme si zasloužili teda pořádný výprask. Je to tak, Alžběto, jak jsem konec konců loni říkal, solární horoskop České republiky naznačoval, že i když my normálně žijeme v takovém VIP salonku světa v České republice, tak tentokrát ten na nás dojde a konstelace nám provětrají faldy a leckde nenechají kámen na kameni. Jo, což teda bohužel nastalo. Na druhou stranu vždycky, když se změní skokově rovnováha sil, má to svoje kladné i záporné efekty. Záleží jenom na úhlu pohledu a na síle toho ducha, který je vystaven těm tlakům a zkouškám. Z pravidla je to tak, to sama víš, protože už nejsme oba dva školáci, už jsme prožili leta z jaké zkoušky na téhle kouli. Takže když člověk je přitlačen ke zdi a opravdu zatne zuby, jde na krev a poctivě maká, tak se změní k lepšímu. A vzpomíná často na to, když byly ty zlé časy, když si utáhnul opasek, makal, šel až na krev, jo, ale přesto zabojoval se ctí, tak na to s pýchou vzpomíná. Když to na roky, kdy to šlo až příliš snadno, člověku se všechno valilo a dařilo, tak většinou spichnul, stloustnul, zmalátněl, spohodlněl, no a moc pyšný na to není, na tyhle časy. To je pravda. Jo, čili víš to dobře, takže to platí pro jednotlivce, i pro národ, pro naši zemi, pro naši Evropskou unii, i pro celou planetu. Krédo silných duchů je, čím hůř, tím líp. Čím těžší lekce se ctí zvládnem, tím rychleji se dostáváme na vyšší a vyšší levely na tomhle kosmickém trenažeru pro naše duše. Ale samozřejmě to byl příliš pyšný výkřik, milí diváci, nechci na vás přibolávat ani na sebe, ani na Alžbětu nějaké pohromy, abychom dokázali, jak jsme skvělí, všeho s mírou. Jo, ale určitý tlak je zapotřebí. Potřebujeme každý individuálně svoje sparring partnery, to zbývají naši rodiče, partneři, potomci, kteří nám dávají zabrat, šéfové, kolegové, kteří nám jdou po krku, aby nás ocelili. Potřebujeme, jinak bychom zmlátněli a zlenivili. Takže i nemoc individuální nebo kolektivní, jako je ten prevít COVID, kterého nám tu zkonstruovali vyšší síly, a jedno, jestli byl vyroben uměle, a nebo takzvaně přírodně, protože ten, kdo to vždycky vytvoří, je Bůh, nikdo jiný. Že všichni jsme jeho děti. No a ty děti, když zvlčí, no, tak potřebují nějaké lekce, aby se trochu umravnili a ukáznili. A myslím, že COVID je dost silná lekce pro nás. Je, je. A určitě velmi účinná. Je to účinná a mnozí lidé, s kterými jsem mluvil, už se zamysleli, napravili, pochopili svoji smrtelnost, pochopili, že tu nejsme na věky, pochopili, že ten materiální kapitál není přenosný do další inkarnací, že jediné, co si můžeme odnést, je ten kapitál duchovní. To, co tu se ctí zvládneme, ty naše lekce, kdy překonáme sami sebe, napravíme své chyby, vyčistíme si svědomí, to je jediné, co se počítá. Takže Ríšo, kdyby si celý ten rok shrnul, tak jak bys to jakoby, no, protože ono se to docela lišilo v Evropě, na jaře dostala jedna část Evropy opravdu pořádně zabrat, ta druhá relativně odpočívala, teď se to obrací? Je to asi opravdu globální světa, lekce. Bylo to dáno tím, když se na to opravdu teď zvodnářsky z kosmické perspektivy podívám na celé lidstvo a na naši zemi, tak vidím, že
Pán vírů je přirozeně Neptun, planeta mystiků, duchovních lidí, umělců, ale také alkoholiků, narkomanů a šílenců. Planeta, která nám tu vytváří kulturu, umění, duchovní cíle, za kterými bychom měli jít. A když za nimi nejdeme, což je bohužel případ toho spovykaného, zejména západního lidstva, no tak ten Neptun s námi není spokojen z naší duchovní úrovni, protože my jsme materiálně a technologicky vyspělí, ale duchovně chudší, no tak nám tu pošle tenhle virus, který nás brzdí, posadí nás domů, posadí nás mezi lidi, s kterými bychom ty vztahy měli přednostně vyřešit, což jsou naši rodiče, partneři a potomci, a většinou rádi od nich prcháme někam za kamarády, s kterými nám je líp, ale tentokrát smůla. Venku nasadíme roušky, makat a vrátit se domů a s těmi, s kterými v první linii bychom to měli vyčistit ty vztahy, být doma, dívat se jim do očí a řešit to. Což je velmi bolestivé, protože málo kdo chce vyslechnout přání toho parťáka, rodiče, zamyslet se nad tím, co vlastně chce, jak ten vztah vylepšit a podobně. Většinou předtím utíkáme, takže teď nám Neptun dal šanci několikerou. Jednak trochu citově se naladit na ty naše blízké, s kterými jsme opravdu nejblíž v tom rodinném kruhu. No a potom si zamyslet nad tím, jestli náhodou jsou tu nějaké vznešenější hodnoty než ty materiální. Aby ty chrámy konzumu přeplněné a chrámy duchovní prázdné, aby nám naznačili, že to je opravdu smutné, tahle civilizace. A já sám působím v Nerudově ulici, máme tam krásný kostel, který teď odevřel, je úplně odevřený, může tam přijít kdokoliv, hraje tam krásná hudba. Včera jsem šel, poté co jsem radil klientům, vstoupím a zdůrazňuji, byl jsem tam sám. Samojediný v celém nádherném ozářeném kostele, kde zněla andělská hudba. A říkal jsem si, jak je to možné. Jo, a v té době, co jsem tam seděl, samojediný v tom chrámu duchovním, tak když jsem si pustil večer televizní noviny, ano, tak jsem viděl, jak byly chrámy konzumu, když lidem řekli, že jim to zavřou. Jak nebylo jediné místo pro zaparkování auta, lidé se zásobovali a šíleli. Jo. Tak jsem si říkal, kurňa, to ještě Neptun s námi neskončil, protože tohle není samo sebou. Jo. Ještě se bude muset něco stát. Ještě se bude muset něco stát. A já jsem, když Neptun před pár lety vstoupil do znamení ryb, kde je takzvaně domicilní, to jistě víš, až by to jako už zkušená astroložka, tak nám dal šanci, abychom tady produchovnili naše životy, propojili vědu s duchovnem, jo, vědu s uměním. Jo, ale zatím musím říci, jsme to moc nedokázali. A máme ještě čas do roku 2025 a pokud do té doby ty Neptunovy výzvy k určité psychologické revoluci, k implementaci duchovna do vědy, techniky nepřikročíme, no tak se můžeme dočkat jako teď záplav. Nemůžeme se dočkat extrému, kdy někdy budeme plavat, někdy budou sucha, někdy přijdou opravdu ty virové epidemie a podobně. Jo, čili to závisí na nás, ten systém okolo nás je živý a Neptunův záměr tu není, dle mého názoru, aby nás tu utopil, aby nepřišla nějaká potopa celosvětová, nebo aby nás tu eradikoval nějakým šíleným virem nebo bakterií, teda zahubí celé lidstvo, to není. Jejich záměr je, abychom tu žili v míru, v pohodě a v harmonii materiálna a duchovna. Tak, jak to chtěl, dle mého názoru, největší Čech všech dob, Jan Amos Komenský. Ve své Pansofii to skvěle formuloval. No prostě s tím souhlasím. A jak vidíš příští rok? Když v porovnání s letošním rokem? Podle mého soudu, ty Neptunovy konstelace, které byly v tom roce 2020, už nejsou tak extrémní, čili můj odhad je, že COVID bude ztrácet dech, zejména pokud naplní ta lekce aspoň trošku svůj účel, svůj význam.
tak si myslím, že ten covid ztratí na síle. A jak jsem říkal, loni v říjnu jsme to natáčeli, teď rok s rokem se sešel, je zase říjen, tentokrát 2020, kdy to natáčíme, tak musím říct si už zase v tomhle čase, že naštěstí ten Neptun se nad námi slitoval a ta sucha, která byla podle mého odhadu, jak jsem říkal, že rok bude vlhčí, tak skutečně někde je vlhký až příliš. A dle mého úsudku ten rok bude také vlhčí a nemělo by dojít ke globálnímu urychlení, akceleraci, globálnímu oteplování ani vysušování té země. To je dobře. Ja. To myslím, uvítají nejenom všichni zemědělci, zahrádkáři, ale vůbec všichni lidi, aspoň v Evropě. Vidíš to jakoby pro Evropu, tu predikci, že ne, teda bude vlhčí, nebo celkově pro ne, svět? Co hlavně se pro naši republiku. Bavím se o Evropě a hlavně pro naši o České republiku. Republice. Takže teď bude zase vody dost příští. Měl by být dost vody. Úžasný. Tomu se ještě podíváme podrobněji, protože já mám ty klíčové mundánní horoskopy, ano, které podbarvují dění u nás a na planetě tady vytištěny. Podíváme se na konstelace. Jo, ty extrémně pozitivní, extrémně negativní, vypíchneme nějaké extrémy v časoprostoru, které v roce 2021 nás očekávají. No a musím říct si, další příznivá zpráva je, že by mohli míň chřestit zbraně v tom roce 2021, než 2020, protože jak jsem říkal... Čili míň agresivity? Míň agresivity, ale i míň nějakých výbuchů, požáru a nějakých bojů, protože si vem, teď došlo bohužel na moje slova, že druhá půle 2020 je anomální tím, že Mars, planeta bojovníků a válečníků, je v extrémní síle, v Beranu. Takže ty spory se řeší agresivním způsobem. A víš určitě, když si pustíš televizní noviny, že válka tu je. Je tu válka mezi Arménií a Azerbajdžánem, spor o Náhorní Karabach zase byl rozmíchán, takže to lze přičíst na vrub právě tomu Martovi v Brnu, který no a řeší. A to, co se dělo v Bejrutu, taky nebylo moc veselé. Samozřejmě ten výbuch šílený v Bejrutu, to odpovídá tomu, o čem jsme mluvili. Ale možná bychom mohli tady už trochu anoncovat nějaký nový seriál, když ukončíme teď ty cykly, které jsme spolu natočili. Znamení zvěrokruhu vážně i nevážně a pak vztahy znamení zvěrokruhu vážně i nevážně. Tak můžeme zahájit od ledna 2021 cyklus, kdy popovídáme o těch nejvýznamnějších konstelacích, jaké vždycky nás a svět v tom následujícím měsíci očekávají, aby diváci skvělé televize Cesty k sobě měli nějakou představu, co nás tu asi na téhle planetě čeká podrobněji, protože teď v tom krátkém časovém prostoru se nemůžu zhostit toho říci den po dni, jaký celý rok 2021 bude. No to budou diváci moc rádi. Myslím, že taková predikce na celý měsíc udělá každému moc dobře. Jo, tak snad to bude, ale samozřejmě nečekejte, vážení diváci, predikce, co čeká Bíky a Berany. K tomu samozřejmě astrologie nemá žádné páky, aby takhle obecně mluvila nějak přesněji. A to já jsem nikdy nedělal a dělat nebudu. Ale můžeme popovídat teď podrobněji o roku 2021, kde můžu rovnou nastínit hlavní téma, kterému lidstvo bude vystaveno. To je napětí mezi principem vodnáře, kde se bude pohybovat někdy od Vánoc 2020 Jupiter se Saturnem, hlavně Saturn, no a ten se ocitne v napětí s Uranem Bíku. Čili bude tu napětí vodnář versus Bík. Jo. Bík mít, vlastnit versus vodnář sdílet, nechat plynout, dívat se na věci z ptačí perspektivy. Neřešit každý detail, něco nového vymyslet a vynaleznout. Jo. Čili to je hlavní téma. Jestli čím dál tím víc vlastnit, a hrabat majetek sám pro sebe
a nebo se nějakým způsobem podělit s těmi, kteří jsou chudší nebo nemají ty možnosti a sdílet s nimi něco. To je hlavní téma. A protože Uran, patron zásadních změn, se bude pohybovat znamením býka, které souvisí nejvíce s hodnotovým systémem lidstva, tak dle mého názoru se bude změnit hodnotový systém lidstva, měnit bankovnictví, přijdou nové finanční produkty, ale taky ten boj mezi měnama a kryptoměnama, mezi fiat měnama, vnucenýma státy a těma kryptoměnama bude gradovat. No a taky ten boj mezi obyvateli, kteří mají rádi svůj prostor a teď jim do toho prostoru vstoupí někdo nový s nějakými novými projekty, třeba s ekologickými projekty, kdy do jejich zóny jim píchnou něco nového, něco jiného, jak se s tím popasují. Čili dle mého úsudku se bude měnit rovnováha sil na celé planetě a je to rok zásadních změn. Po roce 2021, dle mého odhadu, už budou uzavřeny nové geopolitické dohody, některé staré z těch dohod se rozpadnou, některé nové budou nastoleny. Čili je to rok zásadních změn. A v té obecné rovině se dá říci, že Saturn je starý svět, Uran je nový svět, takže to bude zvýšenou měrou jiskřit mezi Evropou a Amerikou, Spojenými státy americkými, že to bude jiskřit, bude panovat napětí a rozhodně nebude tu shoda v ekonomických ani politických otázkách, čili bude se přenastavovat opravdu rovnováha sil na celé planetě. To je hlavní poselství těch konstelací. No a k tomu kvadrátu Saturn-Uran dojde třikrát a bude doprovázen ještě Marsem. Čili rovnou musím říci, abych měl to nejhorší za sebou, že vážení posluchači, třikrát buďte velmi bdělí a pokud možno v těchto termínech, které vám teď budu říkat, raději necestujte, buďte v klidu, nedělejte nic riskantního, protože to bude astrologický fičák. A hned první nás přichází v lednu. Tam zhruba mezi 10. a 24. lednem dojde k velmi výbušné konstelaci, kdy Mars se ocitne v blízkosti Urana, čili vytvoří konjunkci v býku a bude v kvadrátu na Saturna ve vodnáři. Čili dají se očekávat pády letadel, průmyslová a velká dopravní neštěstí, technika se bude vymykat spod kontroly, obsluhy a mohou zkrachovat některé banky, finanční společnosti, jo, a může dojít k velkým a velmi dramatickým zvratům v přírodě i ve společnosti. A protože bude ve hře živel zemský, to je býk, a vzdušný, tak je dost pravděpodobné, že může dojít k zásadním zemětřesením, výbuchům sopek, nebo přifoukne tu zase nějaká obdoba orkánu Kyrill, jo, který poškodí prostě lesy, budovy a podobně. No a sem tam mohou zaútočit nějací teroristé, pokusit se rozdmíchat doutnající válečné konflikty v určitých lokalitách. Čili živly v přírodě i ve společnosti budou radikalizovány a může dojít k naprostým extrémům. To je náročná kapitola. No a v únoru, také v druhé dekádě února, velmi náročné. Pak lidstvo dostane, dle mého úsudku, oddech. Březen, duben, květen, jakž takž, to bude sklidnění situace, ale pak znovu dojde k seskupení planet v extrémním napětí. To je především konec června a první dekáda července. Opět bude Saturn v kvadrátu s Uranem a Mars bude tentokrát v lvu, čili vytvoří se poloviční kosmický kříž Mars lev versus Saturn vodnář.
do toho křížově ten Uran Píku. Čili zase červen, začátek července, drama v přírodě i ve společnosti, výbuchy sopek, tsunami, požáry, pokusy rozmíchávat válečné konflikty, pády nějakých vlád, pokusy shodit nějaké vlády, velké napětí. Oddech by měl přijít, radši neplánujte, přátelé, dovolenou na tuto dobu, protože ten neklid bude opravdu veliký. A další uklidnění by mohlo přijít, dejme tomu, srpen, září, říjen. A další astrologický fičák je listopad. Znovu Mars bude tentokrát ve štíru, v kvadrátu na Saturna ve vodnáři, v opozici na Urana v Bíku, takže může dojít opravdu zase k dramatickým dějům v přírodě i ve společnosti. A je tu předpoklad, že ještě přilije do ohně zatmění Luny částečné z 19. listopadu. Čili zhruba mezi takovým 8. 20. listopadem opět kritická doba, zvýšené riziko nějakých zemětřesení, požáru, výbuchu, inicializaci válečných konfliktů, dramatické děje. Pak v druhé polovině prosince už by se to mělo stabilizovat a utlumovat. To jsou takové extrémy, kdy to lidstvo bude procházet určitou katarzí. Nemůžou kleknout banky, některé významné společnosti zkrachovat. A musíme si taky uvědomit, že to nejsou izolované vlivy, že už to lidstvo je načato tím rokem 2020, tím, že jsme museli ekonomiku zmrazovat těmi opatřeními protiinfekčními. No a výsledkem pak bude zadlužování toho světa a velká polarizace bohatých a chudých, což může vyvolávat neklid a napětí. To je opravdu rok, kdy ta ekonomika světová pravděpodobně stoupat nebude. Spíš se to bude lokálně čistit, leckteré vlády to neudýchají, takže dojde pravděpodobně častým vyslovením nedůvěry vlád a pádům vlád. No, tak to bude opravdu velmi pohnutý rok. Co se týče nedůvěry vlády, vůbec všech vlád, jak to bude vypadat u nás? No, u nás, podle mého soudu, teď není ideální čas, že bychom měli schazovat vlády, ale měli bychom mít parlamentní volby. Nevíme bohužel, kdy budou, zpravidla bývají někdy v říjnu, listopadu. Takže já bych doporučil, kdybych byl já tady poradce vlády z těchto konstelací, které vidím, aby to nechali na říjen. Že říjen je pro svět i naši republiku relativně neutrální. Takže kdyby byly ty volby v říjnu, tak věřím tomu, že se ustálí vláda, která bude docela rozumná. Ten říjen je takový neutrální, mundální, specifické konstelace na republiku, nejsou špatné. Jinak bohužel nemůžeme očekávat nějakou extrémní prosperitu ekonomickou v tom roce 2021, protože Saturn se bude pohybovat s Jupiterem vodnářem a hned v lednu 2021 bude v kvadrátech na Slunce, čili naší vládě není radno nějak závidět, protože ty tlaky na její odvolání díky tomu, že ekonomice se nemusí tak dařit, tak bude opozice využívat nespokojenosti lidu a tlačit na vládu. Takže leden, únor, první dekáda března, nic moc, stejně tak první dvě dekády dubna. Ale třikrát tu bude Jupiter v harmonii s Venuší, kdy se můžeme nadechnout, může vláda přijmout rozumné kroky ku prospěchu většiny obyvatelstva. To bude druhá půle dubna 2021, první dvě dekády srpna 2021. No a potom někdy mezi 9. a 18. prosincem 2021. Jinak to není rok nějak, že bychom si tu byli vyskakovat a juchat, ale ty tranzity jsou náročné, ale ten solární cyklus nový, který byl loni katastrofický,
je tentokrát už výrazně lepší, čili podle mého úsudku. Přece jenom jedna velká dobrá zpráva. Je tu, ale jich bude jich ještě více, Alžběto. To jsem řekl jenom tak, abych dostal svým závazkům, že tam jsou nějaké konstelace, ale to celkové naladění toho nového cyklu dle mého úsudku už naznačuje, že ty těžké časy, ten lockdown, který tu přišel v roce 2020, už by přicházet neměl. A já věřím, český národ je výkonný, šikovný, umí pod tlakem zregenerovat. Nenadarmo máme Slunce a Merkura v horoskopu Československa, potažmo České republiky jako nástupnického státu ve štíru. To je znamení, které nejlépe regeneruje své síly ze všech znamení zvěrokruhu. Čili já si myslím, že ten český národ pod tlakem se nezhroutí, nezapškne, a prostě naopak se zocelí. Ten nový sluneční cyklus naznačuje, že bychom měli se snažit šlapat do pedálu, a i když může váznout výběr daní a ta republika bude, dejme tomu, zadluženější a vláda bude hledat nějaký kompromis, jak podporovat lidi a ekonomiku a extrémně nezadlužovat, což není nějak záviděníhodný úkol, ale celkově si myslím, že lid se bude stabilizovat. Lid, to je Luna v mundání astrologii, a ten je tu v citlivých rybách poblíž Neptuna v harmonii s Jupiterem. Čo já si myslím, že českému lidu ta určitá, teď mluvím většinově a ne o těch, kteří opravdu trpí duševně nebo extrémně ekonomicky, ale teď to beru jako celek. Jo, nemluvím o těch, kteří opravdu hodně trpí, těm se omlouvám. A musím říct si, jako celek ten národ by měl vstát z popela a přiklonit se víc k duchovnu. Ten covid je poučí, je tu krásná konjunkce Luna Neptun v rybách, a to určitě víš jako astroložka, že by to mělo naznačovat příklon víc k duchovnu. Lidé budou víc poslouchat hudbu, meditovat, rozjímat, cvičit jogu a zamýšlet se opravdu nad životními cíly. Kam jít? Takže to není, až by to nic beznadějného pro ten český národ. Naopak. Naopak, jo. A můžeme ale počítat s tím, že může váznout zahraniční obchod. Je tu Mars v domě sedmém, to jsou smlouvy, a Mars je tu v napětí do čtvrtého domu, čili nějaké nezrovna úspěchy ekonomik sousedních zemí mohou vést k tomu, že i naše lidé si budou muset utahovat opasky. Zejména ti, kteří jsou závislí na propojení se zahraničním kapitálem, tak budou muset asi si trošku utáhnout opasky, hledat jiné pozice, jiné práce, nebo budou mít redukované výdělky. I to je možné. A celkově ale se mi jeví, že je tu Venuše příjemně propojená se Saturnem, čili stabilizace, stavební sektor by měl docela slušně šlapat, zdraví obyvatelstva, to je Pana, Venuše je tu v dobrých vazbách, by mělo stoupat, Luna, Neptun, podle mého soudu už bude nalezen nějaký prostředek proti tomu covidovi, že někteří už budou proočkovaní, takže to také vezme té epidemii dech a lidi ztratí takový nějaký strach, obavy, zábrany. Takže to vypadá uvolněněji o několik levelů, tenhle cyklus, který upozorňuji, platí od 27. října 2020 do 27. října 2021. Čili tenhle nový cyklus naznačuje lepší časy pro český národ. To je moc dobře. No a podívejme se na to, jaké nás čeká zima. Určitě víš, že jako astrologka, že pro nás astrology jsou nejvýznamnější okamžiky v roce, kdy slunce na své poutě ekliptikou vstupuje do hlavních znamení. To je beran, rak, váhy a kozoroh. A horoskop vstupu do toho znamení a pro souřadnice hlavního města pak podbarvuje dění v té dané lokalitě. Čili
Podíváme se na to, co čeká Českou republiku v zimě. Zimní slunovrat přichází v pondělí 21. prosince 2020 v 11 hodin 2 minuty středoevropského času. Takže podívejme se, co na zimu. Zase tu je, vidíš, Luna konjunkce Neptun, nejenom v tom celkovém solárním horoskopu pro republiku, ale hned v prvním domě je znovu tahle konjunkce Luna-Neptun. Takže to je zajímavý, je to fakt zajímavá koincidence. A dá se říci, že by to mělo to znamenat... To nám souzený teda. Mělo by to předznamenávat obrat k lepšímu v duchovnu, že ten Neptun s námi bude víc spokojený, když si uvědomíme, že ty nižší Neptunovy projevy, jako je alkohol, drogy, jo, a nějaké pokuřování jointů, že to není to pravé, že je lepší poslouchat meditativní hudbu, zpívat, tančit. Jo. A taky pochopit, že jsou tady daleko vyšší síly, no, než je hmota. Přesně tak. Jo. On Neptun je nesmírně složitý, zkoušející. To je nejtěžší Neptunově lekce pochopit. A mi to trvalo tak minimálně 55-60 let v pobytu v tomhle skafandru, protože já jsem relativně primitivní chlap, který je vědecky založený, který má rád fakta, důkazy a to, co vidím, co nahmatám, co umím zmatematizovat a logicky pochopit. Ale právě Neptun nám ukazuje, že to je opravdu klam, to, co vnímáme těmi smyslovými senzory, že to není žádná pevná hmota, za kterou bychom se měli honit jako telata, ulpívat na tom, že to je vibrující prázdnota, šunyata, jak tomu říkají hinduisté, nebo samsára. Jo, že prevít, ne covid, ale jménem mozek, nás od sebe odděluje, rozumíš? Až by to ty a já jsme od sebe odděleni jenom tím, že máme mozek, který vyhodnotí tu vibrující energii jako realitu. No a proto chceme pro sebe to nejlepší. Ty máš pocit, že jsi Alžběta, mám pocit, že jsem Richard. Místo, abychom se vnímali jako dvě kapky vody zdánlivě oddělené od oceánu Božího ducha. Že jsme úplně stejní. A to, co nás odděluje, ten mozek, který kouzlí tuhle realitu. No a potom naše karma. To, jak jsme se tu chovali, jak jsme konali, to působí potom modifikaci reakcí na ty smyslové podněty. Jo, ale právě Neptun je ten, který nás může vzít do těch nejhorších bludů. Jo. To jsou ti, kteří jsou závislí na alkoholu, drogách. Hmm. Že ti nejsou ani tady v tomhle světě, ani venku. Tělem jsou tady, chtěli by pryč, protože zažili díky té Neptunově zkratce. Alkohol ten ani tak ne, ale když si vezmou nějakou silnou drogu, třeba z nějaký kokain nebo heroin, tak na chvíli cítí božskou rozkoš, jo. Ale chtěli by to pořád. Ale marná sláva, jsou tu uvízlí v tomhle těle. Jo, a dřív či později ten duch tam skočí, a protože to je nepřípustná zkratka, musí za to potom platit. Jo. Takže já bych řekl, že to je na ostří nože, ta konjunkce Luna-Neptun, a že to bude hodně polarizovat obyvatelstvo. A já chci teď vyjádřit svoji víru v český národ. Byť jsem byl dřív jsem byl skeptik, dneska českému národu věřím víc a víc. Od té doby, co mýma rukama prošly tisíce duchovně vyspělých lidí, tak musím říct, ale i z různých koutů, zdánlivě zapadlých koutů, kolik tu je vznešených duší v té České republice. Já jsem nadšený a někdy, když mám pocit smutku, že ten boj s materialismem je ztracen, tak přijdou opravdu klienti, kterým to září z očí. S čistým svědomím, klidní, uvolnění, laskavý, jo, a nezotročení. A vyspělí tak, na duchu i na duši. Přesně tak. A to takový Češi tu jsou mezi náma taky. Takže tahle konjunkce bude samozřejmě ty Čechy polarizovat. Někteří budou zvýšenou měrou chlastat. No a někteří, to věřím, to že bude většina. Zase hospody, viď? No, hospody můžou otevřít a někteří budou zvýšenou měrou meditovat, cvičit jógu, věnovat se mystice, duchovním cvičením. No a budou mít brány k vyšším stavům otevřeny. A možná, a přál bych si to strašně, když vidím tu nádhernou zemi a ty nádherné chrámy, které tu máme, že by se mohly pozvolna zaplňovat. No. Strašně bych si to přál.
Jo, ale je to i dobrá zpráva pro televizi duchovní cesty k sobě, že lidé budou dle mého úsudku čím dál tím víc sledovat duchovní myšlenky, proudy duchovního myšlení. Takže to je dobrá zpráva i pro televizi cesty k sobě. No to se těšíme. Jo, takže, a nebude i ten uran k tomu ještě provokovat v tom bíku, který tam tu hmotu neustále načechrává a říká, to není jediný tvůj životní cíl. A naopak, ty tu hmotu tady necháš, jak se říká, do hrobu si ji nevezmeš. Jasně. Tak jestli on tam taky nebude trochu provokovat tu naši strnulost v hmotě. Máš pravdu, protože uran je ten, který mění rovnováhu sil a bík je ten nejpevnější, čili bík je ten, který drží, nechce změnu. Bík klasický, ten si myslí, že k sobě nahromadí kapitál a bude to mít na věky. Věčně bude zdravý, věčně bude mu šmakovat a čím bude mít víc peněz a jídla, tím bude mít se lépe. Ano. To je naivní představa hlupáku. No ale ten uran ukáže ty jiné hodnoty, že jsou tu jiné hodnoty. Jo. A otázka je, jak velké procento obyvatelstva bude schopno se nad tím zamyslet. Já kolikrát, když mluvím opravdu s bohatými a vlivnými lidmi, tak jim říkám, to, co ten národ potřebuje, je ukázat zákon karmy ve hmotě. A jedna z fundamentálních přednášek, to my dva jsme přispěli svojí troškou do mlýna, je ta naše jedna ze zásadních tady setkání, zákon karmy ve hmotě, aneb byť dobrým se vyplácí. Jo. Čili já vždycky těm bohatým lidem, a jestli nějací bohatí lidé nás poslouchají, tak mám v hlavě nějaký projekt, kterým bych chtěl ten český národ trochu povznést, protože lidé mají rádi nejenom úplně fantastické věci, ale něco, co je hmatatelné. Takže ideální by bylo investovat peníze do projektu, aby duchovní režiséři, jako je třeba William Poltikovič, natočili opravdu rozhovory s těmi, kteří přišli nekošer způsobem k obrovskému majetku, jak to opravdu žijí, jak to prožívají. První rok poté, co získali stovky milionů nebo miliardy, druhý, pátý, desátý, jak na to reagují jejich potomci, jestli jsou šťastní víc nebo míň a tak dále. Takovýhle film já bych chtěl strašně zrežírovat, já bych věděl určitý scénář, ale někdo umělecky by to měl stvárnit, zrežírovat, aby opravdu ten národ to viděl, že ty peníze nekošer způsobem získané štěstí nepřináší ani tomu samotnému jedinci, zejména ne pak dětem a příbuzným. Tady to drtí a nikam nedojdou. Z pravidla, ne všichni, samozřejmě záleží na síle ducha. Když v tom systému je silný duch, ten klidně zvládne miliardy a nezotročí ho. Když je slabý, tak ho to zničí během krátké doby. To je pravda. Jo, takže ten uran bych chtěl ukázat ten zákon karmy ve hmotě. Rozumíš? Aby se to uvědomění těch Čechů ukázalo, že nejsme těmito těly, a že když dáme miliardu někomu, že to neznamená, že v tom těle bude tu stovky let a tu miliardu roztočí ženy víno zpěv nebo muži víno zpěv, a že tu nebude žít šťastně na věky. Jo, že naopak si udělá karmický dluh, který bude potom splácet výsadky, kdy bude chudý a hloupý a nebude mít nic a bude otročet. No. Čili vlastně zhmotnění duchovních principů. Tak, to bych chtěl ukázat, protože rozumíš, teď po desítkách let materialismu, kdy nejdřív tu hustili do nás bolševici, že cokoliv duchovního je proti ideji marxismu, leninismu, no a teď ti novodobí kapitalisté po krátkém mezistavu v 90. letech, kdy se to tu tak mlelo, získali navrch a po roce 2000 zase tu je cenzura duchovních věcí v těch oficiálních médiích, no, a je to tu zase tlačeno k ryzímu, vypočítavému, tvrdému, někdy opravdu bezkrupuloznímu kapitalismu. Takže tohle bych chtělo. A jestli nás bohatí lidé poslouchají a chtějí zainvestovat do tohoto projektu, kdyby se ukázalo těm pragmatickým, materialistickým Čechům, kteří mají rádi fakta a důkazy, že opravdu ukradené a vytunelované peníze nepřináší štěstí, tak teď s tímhle uranem v bíku, v trigonu na toho Merkura a slunce v kozorohu je ten čas vhodný.
nějaký takový dokument natočit a ukázat to v plné nahotě. Ráda ho podpořím. Opravdu. No vidíš. No takže to si správně udeřila hřebíček na hlavičku. Děkuju Alžběto za tu inspiraci pro toho Urana, že to je zásadní figura. Ten tíh moty tam totiž nedá klid, víš, těm, co si zvyklí neustále hrabat a tak nějak si užívat tíh moty, on jim nedá klid, bych řekla. Nedá jim klid, zvlášť když se ocitne právě, jak jsem říkal, v těch třech časech se bude měnit ta rovnováha sil, ten leden, červen, červenec a listopad, tam se bude měnit rovnováha sil, ale celoplanetárně, rozumíš, tam může dojít k tomu, že ti lidé budou se chovat prostě nějak jinak, anomálně. Že jo, a navíc tady má krásnou podporu slunce a ano, slunce a Merkura. Přesně tak. Takže možná těm lidem by to dokonce i mohlo dojít, co se děje. A pak samozřejmě to mezi astrology teď všude koluje po sítích, že dojde k změně epochy okolo 20. prosince 2020, kdy Jupiter se Saturnem opustí toho zemského kozoroha a přejdou do vzdušného vodnáře. Což je taky zásadní. Ta tíha, rozumíš, teď to cítíme, teď my dva, když to natáčíme, 22. října, leta páně 2020. Samý dvojky jsou tu. A je tu ten tuhý režim, to jde cítit ve vzduchu. Člověk jde po ulici, všichni zarouškovaní, všude, prostě ten tlak, ty represe. Jo, to je typický saturnské kozoroží, ale ten tlak povolí okolo Vánoc. Jo, přijde změna kvality času a lidé se víc nadechnou, víc se to provzdušní a vodnář přinese nové perspektivy, nové cíle. A já lidstvu, nejenom Čechům, ale celkově lidstvu věřím. Lidstvo je mimořádně vynalezavé, když je přitlačeno ke zdi, zmobilizuje síly, zorganizuje se a vymyslí něco geniálního. Čili já nejsem škarohlíd, když jsem tam říkal předtím ty konstelace náročné, to neznamená, že celkově my tu budeme nějak katastroficky na té zemi. Ale bude to těžší, bude muset mnozí z nás za stovky milionů, ne-li miliardy, si utahovat opasky, měnit postoje, měnit žebříčky životních hodnot a podobně. To od nás vyžadují tyhle konstelace. Ty jsi vlastně řekl naprosto zásadní věc, kolem 20. čili okolo slunovratu, se bude měnit celá éra lidstva. Ano, bude se měnit celá éra lidstva. Z toho těžkého kozoroha do vzdušného vodnáře, čili vodnářské proudy liberální budou dostávat víc prostoru. Nové Rozumíš? Technologie. Kozoroh, to je to konzervativní, vodnář je spíš liberální. Saturn je to konzervativní, Uran liberální. Jenomže tady to mají prohozené. Lepší by bylo, kdyby byl Uran ve vodnáři a Saturn v býku. Protože Saturn je zemský a figura vládnoucí kozorohu měla by být v zemském býku, Uran vzdušný vodnář. Ale protože to je obráceně, tak chci věřit tomu, že k tomu dojde, že nedojde k revoluci, ale dojde k evoluci. Mně se líbí ta idea Karla Janečka, ta pozitivní evoluce, tomu fandím, tomu projektu, protože opravdu už jsem pochopil, jako trochu zestárlý vodnář, že je daleko lepší ta evoluce než revoluce. Do těch zhruba 50-60 jsem byl spíš revolucionář, ale teď už spíš preferuji mírnější evoluci. Takže chce se mi věřit tomu, že nedojde ke globálním katastrofám, válkám, znenávení se některých států, které budou mezi sebou válčit a vytvářet pakty proti některým jiným. Ty samozřejmě vždycky vytvářel a budou vytvářet, ale ne, že by se střílelo a válčilo. Budou to jenom tlaky, které tu budou. Ale tlaky budou samozřejmě veliké, protože ti materialisté, kterým říkal můj guru v oblasti regresních terapií Andrej Dagomirecký, černí mágové, kteří jsou na těch klíčových pozicích, to nevzdají bez boje. A oni jsou strašně mazaní, podplatí si nejchytřejší mozky, takže se obávám, že ta společnost má obrovskou setrvačnost. Ale dřív či později, a ty pozitivní impulzy tu budou přecházet, a když si vem třeba ta naše předchozí predikce z roku 2020 oslovila 2% obyvatelstva České republiky. Tak jsou to sice 2%,
Jo. Ale už to žije svým životem. Rozumíš? Takže když se budou vytvářet, jak říkají klasici, ostrůvky pozitivní deviance, tak nakonec ti černí mágové materialističtí to nebudou schopni už tak zdusit. Jo. S tím naprosto souhlasím. A už se těším na ty ostrovky negativní deviace. Kdyby se to překlopilo. Taky, že se to překlopí. Ale víš... Nebo začíná už od slunovratu. Je to tak, ten slunovrat přinese nový dech, ale když se na to podívám, opravdu, abych to odlehčil, to vážné téma, když se podívám na ten středověk, kdy opravdu ti lidé chce nechce byli pasení církvema a tlačení prostě do duchovna, no tak je to otrávilo, protože ti, co jim to vnucovali, byli sami mravně nevyspělí, kázali vodu a popíjeli vínko. Takže to ten lid viděl a ztratili respekt. Takže proto přišlo to osvícenství a pozitivismus. No a to kyvadlo z toho duchovna se vychýlilo teď do ryze rozumu a materiálna, ale už na to je v té úvrati a začíná se to vracet. A já bych si strašně přál, aby se to nevychýlilo úplně do nějakého super ezoterické úvratě druhé, protože ezoterika je bažina plná pověr všelijakých bludů a fantasmagorických věcí, aby se to vykývlo jenom kousek a ustálilo někde uprostřed, jak si to přál János Amos Komenský. Jo, ora et labora. Jo. Makejte, jste v těle, takže musíte materialisticky fungovat a žít, z čeho platit složenky, abyste všechno teď pověsili na hřebík, sedli si pod říby někde pod strom a meditovali, jo, čili makejte, jo, ale zároveň to vyvažte duchovné. Modlete se, meditujte, rozjímejte, studujte si duchovní knížky, aby ten výkyv nebyl zase nějakých fanatických církví, ale aby to bylo kousek tam, kousek zpět, aby se to tak rozumně kývalo kousek od středu. To by si strašně přálo. Já věřím, že ten vodnář to bude regulovat. On totiž tyhle ty ezoterické extrémy nemá rád. Nemám, já to sám nemám rád. Viď? Přesně tak. On má rád vyvážený v obě dvě hemisféry. Jo, vyvážené hemisféry, protože materiálu je zapotřebí, když jsme tu duchové ukřižování ve hmotě, tak se musíme o to tělo starat, živit, ušatit, krmit a makat, prodávat svůj čas, který tu máme, nějak rozumně, nikomu neškodit. No ale potom ten volný čas věnovat duchovní nástavbě. No tohle prostě tahle konstelace umožňuje. Jo, už ten opravdu ta zima nebude špatná. Dle mého úsudku lidé nezalezou. Po tom zimním slunovratu nás budou ovlivňovat relativně pozitivní konstelace. Mým odhadem ta zima by měla být chladná a vlhká. Jo, protože čtvrtý úsek horoskopu, který podbarvuje klima, je v blížencích, ta vládnoucí Merkur je v chladném kozorohu, druhá část je ale ve vodním raku a tam vládnoucí Luna je ve vodních rybách. Čili zima by neměla být taky suchá. Ale podívejme se na nejvýznamnější okamžik celého roku a to je vstup Slunce do znamení Berana. To je zajímavé. To je nejdůležitější okamžik pro nás astrology. Už teď se těším, jak na malou stranu svolám kamarády, kde si dáme skleničku dobrého moku a budeme přemýšlet, rozjímat, co nám ten další cyklus času přinese. Čili 20. března 2021 v 10 hodin 37 minut 19 sekund středoevropského času pro nás astrologii přichází nový rok. A když staří říkali, jak na nový rok, tak po celý rok, tak bezesporu mysleli tím tenhle den, a ne první leden nesmyslný, kdy se zpravidla na ekliptice neděje nic významného. To je velmi silný horoskop. Ale je to velmi silný horoskop. Česká republika by mohla začít vstávat z popela, protože to silně obsazený desátý dům. Mě úplně normálně mrazí, to je tak silný horoskop, no to jsem moc vydává. Není to špatná konstelace. Moc pěkná konstelace. Jo. A vidíš, to je pro Českou republiku. To je specificky, ale to platí pro evropské. Já mám stupně husí kůži, já to nemývám teda. I pro evropské státy, protože to jsou řadnice mezi Prahou a dejme tomu Berlínem nebo Bratislavou, Varšavou. To plus minus Evropa, jo, má tenhle horoskop.
Jo, čili to nevypadá nic beznadějného. A zase tu není tolik ohně. Rozumíš, ty roky, kdy tu bylo opravdu horko a sucho v Evropě, ty jsou pryč. Sucho zvěsti si budou utahovat opasek obchodníci se suchem. Jo, protože tohle je prostě zase voda. Vidíš vodní raka, který je na ascendentu, vodní ryby kulminují. Merkur, Neptun a Venuše. A ba co více, on sice v roce 2021 bude Jupiter ve vodnáři, ale udělá si na 2,5 měsíce odskok do ryb. Jo. On bude 2,5 měsíce v rybách a přejde do znamení ryb a bude tam 2,5 měsíce a ryby jsou vodní znamení, čili bude mezi 13. květnem a 28. červencem 2021 dojde na počátek ryb, zastaví se na 2. stupni ryb a bude tam 2,5 měsíce. Čili to zase prospěje vodě, jo, půdě. Jo, a Jupiter v rybách, dokud nebyl objeven Neptun, tam byl vládnoucí figurou, ale dnes tam bereme oba dva vládce, Neptuna i Jupitera. Čili to je velmi dobrá pozice pro lidstvo, takže podle mě by měla přijít epocha, kdy bude dost vláhy, lidi budou takový soucitnější, protože ryby, to je nejsoucitnější znamení zvěrokruhu, čili solidarita, soucitnost, vláha, cit, jo, to bude pozbuzené. Víc ani jedno ohnivý znamení není vůbec zastoupené. Není. Takže... Čili je tam míň ohně. Mm-hmm. Je tam míň ohně. A obávám jak to tak bývá u většiny nespokojivých Čechů. Už teď někteří láteřili, že bylo málo teplé léto, tak zase vzpomínali na to, jak byly ty horké časy. Jo, málo kdo je spokojený tady a teď, jo, ale tady to opravdu nevypadá na nějaké horké časy. Ale vypadá to, že bude větrné a deštivé počasí, protože tu napětí ryby blíženci. Takže čtvrtý dům, který charakterizuje to klima, je sice v chladné a suché paně, ale Merkur je ve vodních rybách, takže by to nemělo být tak strašné. A druhá část čtvrtého domu je ve vahách, a Venuše je ve svém povýšení v rybách, v konjunkci s Neptunem. Takže nemělo by přijít nějaké katastrofální sucho v tom následujícím roce, protože tenhle je nejvýznamnější, tenhle vstup slunce do Berana, a bude působit zase do 20. března 2022. A po nějakých váháních s cestováním, Saturn je na hrotu 9. domu, to jsou cesty, turismus, takže ten Saturn je kvadrát na Uran, takže ta letecká doprava se bude těžko dostávat na stejnou úroveň, ale nakonec Jupiter zvítězí nad Saturnovým vlivem, a je ve vzdušném vodnáři v harmonii s Lunou a s Marsem. Takže dle mého úsudku letectví, letecký průmysl, letecká doprava dostane pozitivní impulzy. Ty strašné časy, které teď jsou pro leteckou dopravu, zmizí podle mého soudu od Vánoc. Protože letectví souvisí s Uranem a Jupiter a s vodnářem tudíž, kde ten Uran vládne, a vstup Jupitera do vodnáře leteckému průmyslu hodně pomůže. Čili můj odhad je, že teď by bylo dobré investovat do akcí leteckých firm, jo, a ty potom v příštím roce by mohly stoupnout. Jo, takže a letecký průmysl, letecká doprava by měla dostávat pozitivní impulzy. Stejně tak moderní technologie, to je doména vodnáře. Čili telekomunikační, výpočetní technika, letectví, kosmonautika. To by mělo být vše tím přechodem Jupitera do vodnáře pozbuzeno. Mně se ten horoskop moc líbí. Jo, ten rok 2021 fakt bude zajímavý. Bude zajímavý, jako vždycky přijdou nové... Tak destruktivní, jako bylo očistný, tak jako bylo 2020. No a pak tu máme další čtvrtletí, jaké bude léto. Mm-hmm. To vstoupí slunce do znamení
Raka. To mě připadá docela velký mazec teda, s prominutím na rozdíl od celého horoskopu na celý rok. Jo, to je to přeznamenává ten konec června, jak jsem říkal, začátek července. Tak to teda bude, ale... Kdy dojde k tomu, že Mars ve Lvu bude v opozici na Saturna ve Vodnáři, křížově, Uran Bíku a tady dokonce doplňuje kosmický kříž úplný Luna ve Štíru. Bude mazec. Čili to je opravdu kosmický kříž, jak vyšitý. No. Takže to léto, žádná sláva. Jo, hlavně ten konec, ne, ten, z hlediska těch podrobnějších tranzitů, konec června, červenec, tam raději vynechat dovolenou. Dobře. A jet někde srpen, září. To je příznivější konstelace. No to teda, tohle, aby jsme se drželi klobouky. Tohle je opravdu nic moc, ale naštěstí, všimni si, slunce stojí na začátku raka, podpořeno Jupiterem, který je dočasně na začátku ryb. Takže zase nic beznaděného. Je tu silný Merkur, který je v blížencích domicilní, v harmonii se silným Saturnem. Takže není to tak strašidelné, ale v tomhle cyklu času bohužel může dojít k pádům letadel, železničním neštěstím, blackoutům. Jo? Takže to probereme v tom seriálu podrobněji. Určitě, nebudeme určitě. Teď... A to jsou jenom dva měsíce, to se dá vydržet to celý rok, jako letos. To se dá vydržet, no... A potom tu máme váhovské síly 22. září 2021 ve 20 hodin 20 minut 56 sekund středoevropského času bude slunce na 0 stupňů 0 minut znamení váh a dojde k podzimní rovnodennosti. To je další cyklus, který bude působit zase do zimního slunovratu někdy do toho 21. prosince 2021. Jedna. Tady už to napětí není tak markantní, čili ten podzim by měl být stabilní, letecká doprava opět by měla dostávat pozitivní impulzy, vynalezavost lidstva se uplatní, Jupiter je v harmonii s Merkurem, Lunou. Natroufám si říci, že v tom příštím roce spatří světlo světa řada převratných technologií a bude nastartován proces, při kterém poprvé, co lidstvo jest, většinu hrubého domácího produktu podloží svou činností umělá inteligence a práce robotů. No, takže to je příklon opravdu k moderním technologiím, k robotizaci. To je zajímavá konstelace. Čili asi nejobtížnější je to léto. No a pak to probereme v tom seriálu. Jsou tu čtyři zatmění. První 26. května 2021, kdy dojde k úplnému zatmění Luny, u nás neviditelnému, za polovičního kosmického kříže, blíženci, střelec, ryby. Takže ve světě lze očekávat v následujících měsících, protože to zatmění působí několik měsíců, jeden, dva měsíce, čili sezóna nějakých hurikánů, tornád bude akcelerována tímto. 10. června 2021 ve 12.53 dojde k prstencovému zatmění slunce a tady dojde k tomu, že bude na 19. stupni blíženců v opozici na Marse a republiky, který je na 19. stupni střelce. Čili to předznamenává ten předvolební boj, ty tlaky, které tu budou. A je docela pravděpodobné, že výsledek voleb bude překvapivý, ale to ještě podrobněji rozebereme, až budeme znát termín voleb. A taky bohužel může odejít některá z významných osobností našeho státu, může mít oslabené zdraví a umřít. Může být státní pohřeb v tom následujícím zase období několika měsíců. No a pak tu máme 19. listopadu 2021, 10.57, částečné zatmění Luny. To rozvíří tlaky povolebního vyjednávání, které se někdy může dostat do patových situací. No a pak 4. prosince 2021 dojde k úplnému zatmění slunce
u nás neviditelnému, ale jeho vlivy probereme podrobněji, až budeme dělat ten seriál. Čili, abych to neukončil, tak neurčitě. Je to složité. Astrologicky přátelé, milí diváci, televize, cesty k sobě, teď jste viděli astrologickou činnost v praxi. Teď, v tu chvíli, když na to koukám, jsem to do určité míry vymýšlel. Něco samozřejmě jsem si už promyslel doma, ale teď jsem do toho koukal a vidíte, kolik těch vlivů je. Vyhodnotit to všechno objektivně je prakticky nemožné, tak jako počasí. A vemte si to, jak ti naši meteorologové mají ten slavný počítačový model Aladin, který předpovídá počasí. Když to je na jeden, dva dny, kouknou z okna, tak to jakž tak štrefí, ale když to je týden a více, tak jsou zpravidla mimo mísu. Hmm. A teď já sám samojediný, bez nějakého Aladina, bez týmu astrologů, kteří by mi něco předpočítávali, to dělám sám. Dělám to, protože mám naši zemi a republiku rád a lidi, kteří tu žijí, takže to dělám jako službu lidu. A my za to moc děkujeme. Jo, rád to dělám a pokud mi dá Bůh zdraví, budu to dělat i nadále. Děkujeme, Ríšo. Tak děkuji za pozvání. A jsme tím velkým podporovatelem. Díky. Taky děkujeme.